Ahoj, já jsem Martin Kirchner. Děkuji, že jste přišli. Pracuji jako produktový manažer v Seznamu na vyhledávání. Rozvíjím Seznambota, což je vlastně crawler toho vyhledávače. A chtěl bych vám něco povědět o kanonizaci. Co to je kanonizace z pohledu Seznamu a obecně, co to vlastně kanonizace je. Moc děkuji tady Pavlovi Ungrovi, že mi umožnil vám to všechno říct. Tak, co si všechno dneska odnesete? Za prvý potřebujeme trošku synchronizovat ty základní znalosti a představy o tom, co je to vyhledávání a Seznambot, tak zkusím udělat nějaký intro, nějaký úvod. Potom budu mluvit o té kanonizaci, která je v názvu přednášky a o tom, na čem pracujeme, co brzo nasadíme a na co se můžete těšit později. A pak je tam poslední bod, který jsem se snažil dneska trošku zpropagovat na Twitteru. Nevím, kdo přišel kvůli mému tweetu, že bude kvíz? Tak. Děkuji, nebylo to zbytečné. A samozřejmě ptejte se kdykoliv, já se budu taky průběžně ptát. O tom bude ten kvíz právě. Tak. Průběžně, když jsem připravoval tu prezentaci, tu přednášku, tak jsem zjistil, že vlastně nevím, jak moc do hloubky téma znáte. A proto jsem to tak nějak jako lehce proložil otázkama. A když jsem zjistil, že těch otázek je docela hodně, tak jsem si říkal, když už budete tak hezky odpovídat ty otázky a odehrává se to v restauraci, tak že by to mohl být takový pub quiz. A pravidla, jednoduchá. Každý si počítá sám body, takže prosím, nepodvádějte, ať se potom na konci nehádáme, kdo měl kolik správně. A správné odpovědi řeknu. Tak. A pojďme na to. Intro do vyhledávání. Tak, nějaký společný úvod. Chtěl jsem začít terminologií. Je to první tři věci jsou termíny, které používáme v Seznamu. A ne, že bych to nedokázal říct lidsky, tak aby někdo, kdo v Seznamu nepracuje, tomu rozuměl. Ale chtěl jsem vám je přiblížit tak, abychom se dostali hnedka na začátku na tu stejnou vlnu a zároveň nemusel neustále dokola opakovat URL, což vlastně tady pod tím vším se mírně skrývá. Tak, co je to dokument? Dokument je, se dá vnímat jako v našem podání, jako webová stránka. Je to vlastně nějaký záznam, databázy, robota, webová stránka nebo URL. Není to úplně přesné, jako není to přesná definice, která by se dala tesat do kamene, ale k tomu se dostaneme. Dokumentu může být více URL, ale to řeknu dále. Content je obsah URL, když robot nebo když kdokoliv přijde nebo zeptá se webového serveru, chci obsah této URL, tak to je ten content, to je to, co vrátí ten web. Takže to je obsah té URL. A refresh, to už je takový hodně možná až zbytečný, že to tady dávám, ale spíš, abychom se fakt dostali na tu úroveň. Refresh je aktualizace obsahu té URL v databázi. Že tam robot o ní ví, chce jí mít v databázi a čas od času tam musí znova a znova přijít, aby si ověřil, jestli je stále ve stejném stavu ta URL, jestli například se nepřesměrovala nebo tam není chyba. A za druhé, jaký je tam obsah, jestli se nezměnil. Nějaký shrnutí. Ty slajdy potom chci někam hodit, aby byly veřejně dostupné, tak jsem se snažil tam věci takhle nějak psát. Doufám, že jsem to řekl plus minus srozumitelně. Tak, otázka, komu z vás je to jasné, co jsem chtěl říct. Tak, a kdo by potřeboval něco doplnit? Štěpáne, prosím, nech si své otázky nakonec. Já vás představím, to je Štěpán Škrob, můj nadřízený. Štěpán Škrob měl jednu nejzajímavější přednášek na Solar Startu všech dob.
A škoda, že jsi neměl mikrofon, protože to nebude slyšet. Tak. Další bod. Právě k tomu se dostáváme. Co je to normalizace URL? A je to první otázka našeho kvízu. Rozmyslete si, co by to tak mohlo být, jestli někdo tušíte. Tak, kdo tuší, zvedne ruku. Tak, schválně. Půjdejte. Nějaká optimalizace té URL, aby když se změní, tak se nemění obsah. Takže s ní třeba odřežu různé parametry navíc. Hashtagy, nebo jako věc za hashtagem, pokud to se znám stejně neumí. Ano, tak. A teď, kdo si myslí něco podobného, nebo si myslí, že má lepší odpověď? Tak, co? Já bych si to vysvětloval jako ještě teda bližší URL k sobě, třeba s lomítkem, bez lomítka, bez www, s www, takhle blízko u sebe, jinak stejné, nikoliv přes parametry třeba, ale... Jo, tak... To je trošku přesnější, tak já to... No, kdo si myslel, že to je tohle? Zvedne ruku. Tak nějak jako napomezí mezi oběma. Kdo si myslel, zvedne ruku, a kdo ji nezvedne, ten si nemůže započítat bod. Takže prosím, nebojte se, zvedněte ruku. Vidím tady, no, dobrý. Tak, já tady mám odpověď, možná si můžete započítat bod podle toho. Je to transformace URL nějakého normálního tvaru, co to je normální tvar, to vysvětlím, bez ztráty informace. Znamená to, že URL, která... Dvě URL, které po normalizaci vypadají stejně, tak pro ten web server, když se ptám toho web serveru, těmito dvěma různými URL, tak pro ten web server to je, jako bych se ptal stejnou. Například, když máte v hostnameu velká a malá písmena, když se ptáte na tu URL, tak ten web server to vůbec nepozná. To jako to. Tak... Ano. Pár šílených web serverů je, které to zase nemáš mikrofon mlčet. Velká malá písmena v hostnameu, na to si troufnu tvrdit, že žádný web server nedává různé výsledky. Na velká malá písmena ve zbytku cesty, tam ano, tam samozřejmě. Tak, tak jenom pro přehled, kdo si započítal bod, zvedne ruku vysoko nad hlavu. Tak to jsou tři body. Já jenom, abyste všichni ostatní viděli, kolik si kdo počítá, že jo. Ty máš dotaz? Mě by zajímalo, jaké jsou normalizační pravidla v seznamu. Děkuji za tuto otázku. Možná se k ní dostaneme později. Je to normalizační pravidla, jaká používáme v seznamu. Můžu uvést několik příkladů, ale nechci je všechny vyjmenovávat, protože to je v vysloveně technikálie. Jedna věc je, pokud je hostname s www nebo bez www, nemusí to být vždycky to samý, ale většinou je, na prostý většině. Velikost písmen v hostnameu, lomítko na konci a pak ještě několik dalších věcí, do kterých nebudu zabíhat. Tak, další bod. Co je to crawl budget? Tak, a je to otázka, kterou jsem se dozvěděl dneska, že byste všichni na ní mohli znát odpověď, alespoň všichni, kteří byli na SEOlogru o crawl budgetu. Tak, kdo si myslí, že ví, co je to crawl budget? Tak, třeba tamhle, prosím. Klidně. To je určitý čas, který má ten crawler na to, jakoby, aby ten web proběhal po odkazech, co na tom webu jsou. Nebo? Nebo jakoby data, který si může stáhnout z toho serveru celkem? Není to přesná odpověď, má někdo lepší? Počet stránek, kolik specifikace obsahu. Pardon, ještě jednu tamhle. Počet stránek, kolik jich proběhne v určitém časovém období na tom jednom webu? Ne. Přidělená kvota pro ten web. To je asi nejblíž, ale pořád to ještě není ono. Já zkusím. No.
nějaký určitý výpočetní výkon, který je schopen tomu danému webu ten crawler věnovat? No, taky ne. Je to, pozor, aby to nebylo, jakože, že tady dávám nějakou novou definici crawl budgetu. To, co teďka řeknu, že je crawl budget, je to, co je napsané na Google blogu Webmaster Central. To předpokládám, že všichni čtete. Co je to crawl budget? A proč to říkám? Ono to dává smysl. Ono totiž, to, co jste popisovali, je jenom jedna část. Crawl budget, to je nějaká množina. Není to úplně číslo, je to množina. Číslo je až velikost crawl budgetu. Tak je to množina, která vznikne průnikem dvou množin. Jedna je, co zvládne ten crawler stáhnout z toho webu a co chce stáhnout z toho webu. Pokud máte web, kde máte tisíce URL, ale jenom jedna je zajímavá pro toho robota, tak crawl budget pro tento web je jedna URL. Velikost je jedna. Dává vám to smysl? Mám na to ještě obrázek. On totiž crawl budget má dvě části, dvě složky. Jedna, když teda přejdu do termínu z Google blogu, je crawl rate a druhá je crawl demand. A to, o čem vy jste mluvili většinou, je crawl rate, což je, kolik zvládne nasosat ten robot, nebo řekněme, kolik zvládne udržet aktuálních stránek ve své databázi robot. A crawl demand je, kolik jich vlastně chce stáhnout. Kdo jste byli na té přednášce o tom, co je to crawl budget, nebo o crawl budgetu na SEOlogru s některým z předchozích? Já. A to, co říkám, liší se od toho, co se říkalo na té přednášce? A to, co říkám, vám dává smysl? Takhle, je jiná otázka. Komu nedává smysl to, co říkám? Kdo si myslí, že to je jinak? A jak by to mělo být správně? To jako smysl dává, to jako v pohodě, ale kdybych to vzal doslovně, tak jako kdybych měl třeba crawl budget R10, přidal bych dvě zajímavý URL, tak bych jako se tam s tím nedostal, ne? Nebo až to vezmu takhle za slovo. No to právě záleží. Tady na tom grafu, obrázku, je ukázaný případ, kdy ten crawl demand, těch zajímavých URL je víc, než je možný udržet aktuální v databázi. Jo? To znamená, že ten crawl budget je menší, než bych chtěl mít URL v databázi. Ale když máš opačný případ, že ten crawl rate, to znamená to, co je možné udržet aktuální v databázi, je vyšší, než počet těch zajímavých URL, tak přidáním dalších zajímavých URL se zvětší crawl budget. Já tomu rozumím, tak v pohodě, ale spíš jako, prostě ten prostě přijde na web a má jako crawl budget třeba 10 a jako se ty definice by neprošel prostě všechny. No ale to se může stát třeba kvůli tomu, že ten web víc requestů už nebude schopen přijímat v tom čase, takže aby se ten web nepřečerpal, tak může tam mít tisíc dobrých stránek, ale pokud ten robot je schopný tam nakrolovat jenom třeba těch 10, tak smůla, dostane jenom těch 10. Tak ještě, jo. A k tomuhle tématu, to je docela důležité, aby bylo jasné, jak to vlastně tohle funguje, tak potřebujete někdo ještě něco doplnit, co by vás zajímalo k tomu, jak to mám líp vysvětlit? Klidně se přihlašte. Ještě to. Tak, dobrá. Ano. To znamená, že crawl budget neukazuje maximální schopnosti toho vyhledávače pro daný web. Nevím, jak to dělá Google. No, já se ptám na tu definici, jo? Protože... Ano, řekněme, takhle, že... podle té definice ne. Přesně jo. Tak. Jo, jasně. OK. Tak já jsem to bral v obránce, že právě ten crawl budget ukazuje maximum, co je schopen... Že je to ta crawl rate. Ono totiž většinou... Ale to nemusí být crawl rate, protože to samozřejmě zajímavé. Ono, crawl rate je trošku zavádějící, protože rate je nějaký jako frekvence, s jakou dokáže pokládat requesty, ale v podstatě je to objem stránek, které dokáže udržet aktuální ve své databázi. Že věří tím, že ty kontenty, nebo
ještě jsem si definoval kontenty, že ty kontenty se nezměnily. Pro daný web a pro danou situaci. Protože že jo, podle mě grow budget souvisí i s tím, jak se to rychle nahrává, jak rychlá je odpověď, se o všechny tyhle ty věci, což se může měnit v čase. Ano. To znamená, že tím pádem se může měnit i tohle. Ano. OK, tak. Teď jsme. Tak. Můžu mít ještě dotaz? Ano. V jakých jednotkách se kvůli crawl budget počítá, jestli jsou to jako jednotky URL, nebo čas, nebo data, nebo... Je to počet stránek, jako velikost crawl budgetu je počet stránek. Jak jsem říkal, že vlastně crawl demand, to je množina stránek, který by chtěl robot mít ve svojí databázi. A crawl rate je, který dokáže tam udržet aktuální. Já už vlastně nechci, já budu mluvit víc na hlas. Co jsou největší fuck-upy pro seznam bota, na kterých ten crawl whatever umře? Buď budget nebo rate, to je jedno. Velmi dlouhá odpověď ze serveru. A nebo pokud se seznam botovi špatně podaří určit crawl demand, že si myslí, že některé URL jsou důležitý a přitom v reálu nejsou. Nebo pokud je tam hodně přesměrování, tak na každý přesměrování ten robot musí přijít a podívat se, jestli tam je nebo není. A je to další request na server. To jsou jako spousty věcí. Neřekl bych, že se dá jako vypíchnout jeden konkrétní, ale tohle je nějaká ukázka. Jak napočítáváte crawl demand s ohledem na to, jakou zkušenost už ten seznam bot měl při minulém crawlu? To je věc, kterou bych nerad prozrazoval. Já takhle, abych to ještě trošku uvedl. Já jsem přišel proto, abych vám toho řekl co nejvíc. Protože v mým zájmu je, aby weby byly dobře nakrolovatelné, abyste věděli, jak to ten vyhledávač myslí, jak funguje, a aby to bylo bezešvý přechod těch stránek do vyhledávání z internetu. Ale bohužel některé věci, které se týkají konkrétně toho, jak vevnitř to funguje v robotovi, například některé skorování jednotlivých stránek a tak dále, tak do toho bych nerad zabíhal a tohle se toho docela blízko týká. Tak. Abych nezapomněl. Kdo si započítal bod za tuto otázku? Myslím si, že se nikdo nehlásil. Asi bych ho nepočítal nikomu. Tak. Jdeme dál. Pořád jsme v úvodu do vyhledávání a už máme 20 minut pryč, tak já musím zrychlit nějak asi teda. Služby hledání na internetu jsou jako rozdílný v seznamu 3, který fungují na rozdílném základě. Jedno je hledání v obrázcích, to má úplně jiné cesty než hledání ve webových stránkách. Hledání ve videích, to má taky určitý části cest jiný, a hledání ve webových stránkách samotných, to je to, o čem se bavíme nejčastěji. A na této přednášce bych chtěl mluvit jenom o tomhle, protože specifika kanonizace v těch ostatních dvou službách, co jsou dole nakreslený, tak jsou jinačí. Tak ať to jenom jako omezíme, tak abyste věděli, že existují ještě další košatý lesy, do kterých lze zabrousit, ale tentokrát to vynecháme. Tak. Jo, ještě jsem chtěl říct, dost často zaznamenávám informace, že hledání ve videích nedělá seznam sám, ale že to pro ně dělá Yandex, že to nějak ovlivňuje politiku seznamu. Ne. Hledání ve videích si dělá minimálně už 2 roky seznam sám a s Yandexem nemáme nic společného. Obrázky předtím, dříve nám dělal PixSearch, švédská firma, ale minimálně 2 roky, možná už 3, si to dělá seznam taky sám, vlastní technologií. Tak. Takže hlavním účelem tohoto slajdu bylo, že budu mluvit o tom, co je nahoře. Seznam CZ vyhledávání ve webových stránkách. A teď to je do tujího. Tohle je nějaký hrubý schéma, jak funguje vyhledávání v webových stránkách. Aby
abyste si představili, jak funguje kanonizace, tak bych vám to rád popsal. Ale když to bude moc složitý, tak to pak nějak můžeme zkrátit. Tak, všimněte si vlevo nahoře bublinka internet a pak tam je několik velkých bloků. Ten první blok je robot, neboli web crawler, nebo také seznam bot. A je to ta komponenta, která stahuje stránky z internetu a ukládá si je do svojí databáze. Má svoji vlastní databázi. Vidíte, že tam je nějaký downloader, který stahuje ty stránky. Je tam ta databáze dokumentů a probíhá tam nějaký zpracování dat. Protože robot musí připravit pro hledání takovou databázi, nebo dát do hledání takové stránky, které by někdo chtěl najít. A tak, jak asi tak vypadají, jaký je jejich kontext z odkazů, z web serveru a tak dále, že počítá různé další jejich vlastnosti a to všechno předloží do indexu, což je ta krabička dole, k tomu se dostanu. Tak, to je jedna důležitá část. Druhá důležitá část, ty dokumenty, webové stránky, který má robot připravený, zpracovaný, tak předloží takzvanému indexeru, což je komponenta, která je přechroustá ty stránky a vyrobí z nich index. Index, o tom se jako hodně často mluví, že to je vlastně ta databáze celého toho vyhledávače, tak rád bych tady jako udělal jako rozdělení na dvě části. Jedna je, že je databáze robota, která je jinak veliká než ten samotný index. Index je to, v čem lidé reálně hledají. A do indexu se dostanou jenom stránky, o kterých ten robot řekne, že jsou dostatečně dobré. Takže to, že nějakou stránku robot crawluje, ještě neznamená, nebo na ní chodí a má ji uloženou, ještě neznamená, že bude ve vyhledávání. Tak, ano, indexer vyrobí teda index, pak v tom dolním boxíku už je samotný to hledání. To je rozdělený na servery, kde jsou data, podle kterých se hledá, a na servery, které mají zajišťují tu grafickou podobu výsledků, což jsou ty snippety, titulky, všechno. Tak to jsou ty snippet servery a index servery. A když se podíváte od web interface, kam přijde uživatel zase z bublinky internet, tak uživatel, nějaký člověk, zadá dotaz. My se pokusíme ten dotaz pochopit, co znamená, a obešleme všechny ty servery, a na kterých jsou ty dokumenty pro hledání připravený. Pak se to všechno zhlukne na tom search agregátoru, jak je tamhle popsáno dole bublinka, a tam se to seřadí a vydá. Tak, otázka. Kdo z vás to pochopil? Hezky. Ano. A mě zajímá, jak si vybírá robot stránku, kterou šle do indexu. Vynikající otázka, děkuji. Málem bych zapomněl, že jsem tady chtěl říct ještě jednu důležitou věc, že jsou tam vlastně dvě hranice, kde se vybírají stránky. Jedna hranice je mezi internetem a crawlerem. Crawler, ten robot, seznambot, si vybírá, které stránky stáhne. A druhá hranice je mezi robotem a indexem. Zase tam se vybírají vybírají ty stránky, které by někdo mohl hledat. Takhle dvoustupňový je to z toho důvodu, že ten crawler o stránce, kterou ještě nestáhl, má hrozně málo informací. Nebo hrozně málo, no, relativně. Zná její zpětné odkazy, zná ten web, na kterém se nachází, zná její URL adresu a tak dále, ale nezná její obsah. A to znamená, že rozhoduje se podle toho, co by asi tak na té stránce mohlo být, ale ne podle toho obsahu. A pak ten druhý krok je zároveň rozhodnutí na základě informací i o tom obsahu stránky. Ještě tady zmíním, že to rozhodování na té hranici
Když to zjednoduším, tak se to dá představit tak, že máme nějakou skórovací funkci, která každému dokumentu přidělí, každé webové stránce přidělí nějaké skóre, podle toho se ty stránky seřadí a pro nadefinou velikost databáze se udělá top N podle velikosti databáze a tam se to uřízne. No. To znamená, že top N se dostane do robota, z toho se jinou skórovací funkcí zase seřadí všechny stránky a udělá se top menší N a dostane se to do indexu. Tak, to je zhruba. Zhruba tak to funguje. Teď bych řekl, že jsem se dostal asi jako nejblíž tomu, co jsem vám, jako nejblíž tomu, co vám můžu ještě říct. Tak. Proč jsem to tak zdlouhavě, ale zajímavě povídal? Z robota do indexu. No, ano. Tak to je všechno, co jsem ti k tomu chtěl říct. Co by tě, zajímalo by tě ještě něco konkrétního? Mě zajímá jako... Vlastně ne, nevím, jak to vysvětlil, to už to chápu. Jenom možná aspoň nějaký konkrétní příklad toho, kdy robot prostě jako si řekne, hele, ta stránka je vlastně dost špatná na to, abych ji nechtěl zaindexovat. Víc jsem si podle skóre myslel, že bude dobrá. Například, přijdeš na kategorii e-shopu a zjistíš, říkáš, ježiš, to je kategorie e-shopu, to poznám, to vidím. A zjistíš, že v ní nejsou žádný produkty. Tak chceš si udržet v robotovi, protože asi tam není zbůhdarma ta kategorie, že možná tam nějaké přibydou dokumenty, takže ji občerstvuješ, chodíš tam, aktualizuješ ten obsah. Ale dokud tam nejsou, tak ji nedáš do hledání, protože by to uživatele nepotěšilo. Nebo toho hledajícího. Já bych to měl další dotaz. Ano. Týká se toho občerstování. Jo? Řekněme, že máme situaci, že robot si tu stránku stáhne, papír hodnotí, že je nějaká srčková, takže ji nepošle do indexu. Je nějaká obecná, nebo jaká je prostě frekvence toho, kdy se tam vrátí znovu, aby zjistili, jestli se nezlepšila? Jestli se dá něco říct k tomu? Určitě se dá něco říct. Že vás ještě přeruší. ano, dá se k tomu něco říct. Je to různý. Hodně záleží na tom, jak často se stránky na tom webu mění, na tom samotném webu, anebo vlastně máme, abych to zjednodušil, máme nějaký model naučený metodou strojového učení, který odhaduje, kdy se asi tak ta stránka změní. A podle toho ji plánujeme na znovu navštívení. Samozřejmě pokud se na webu mění stránek víc najednou, tak se tam jdeme podívat víc, protože to pravděpodobně znamená, že třeba je nějaký redesign toho webu nebo tak. Ale tak jako jsou takový dobře. Povrchní tak věci, které to... Ještě jednu doplňující otázku. Ano. Dokážu tenhle proces strojového učení nabourat tím, že tam robota pošlu napřímo přes formulář? Takhle, tohle z toho, co dělá robot, že tam chodí jednou za čas a dívá se, jestli se to změnilo, se děje v obrovských objemech, že těch stránek je prostě šílený množství. A pokud někdo si myslí, že je potřeba tu stránku navštívit znova, třeba webmaster, nebo toho webu, nebo ví, že se to změnilo a potřebuje, aby se zaktualizovala a robot jako o tom ještě neví, tak samozřejmě je možné do přidávacího formuláře dát tu URL a ten robot ji stáhne, protože to jsou malé množství. A on to zvládne, malé množství, jako tam někam jako přisypat do toho svého plánu stahování. Ale má to svoje limity. Když tam toho nasypeš moc, tak se ti to zablokuje a tak dále. Jsou tam nějaké metody ošetření tak, aby to nešlo úplně vyspamovat, ale ty přibližovat nebudu. V tom přidávacím formuláři teda. A bude to i přes API seznam reportéra? Tam už to nějak je, myslím taky. A taky je tam nějaký limit. Omezení, já nevím kolik. No. Stovka za den nebo stovka za hodinu. No, tak. To je stejný. Vynucený. Asi efektivně sitemapy refresh funguje. Uh,
Sitemap je jeden ze signálů, který využívá robot, ale zrovna to, kdy se to naposledy aktualizovalo, tomu přikládáme velmi malou váhu, protože se to používá špatně. A samozřejmě mohli bychom to diverzifikovat na weby, který to používají správně a podle toho to občerstvovat, ale snažíme se soustředit na ty věci, co mají největší přínos, a tohle je velmi úzký, má velmi úzký pokrytí, že to je vždycky per jeden, druhý, třetí web, a že jako globálně to má malý pokrytí, tohle je ta věc, že by se to používalo správně. To je jako s hodně věcma takhle, že co se dají udělat a jak pomoct robotovi, tak se dost často používají špatně. Takže to přikládáme celou malou váhu. Je to něco, co využíváte? Ano. A co? Kam ujelo teda? Zejména ta URL. A kam ujelo? Prioritu v sitemapě taky používáme. Ale o tom pohovořím možná někdy později a nebudu říkat, jakým způsobem používáme prioritu v sitemapě. A nebo je to udělané tak, aby se to nedalo zneužít. Hodně lidí se zasmálo. Dobrá. My to v principu nechcem zneužívat. My jsme tí hodní. Já teda. Nám jde o lepší nalezit to na internetu. Ano, to mě taky. To mě taky, děkuji. Ale... Když už padla priorita, zajímá vás i last mod? To byla otázka tady tvého předřečníka. Málo. Priorita ano. Tak. Dobrá, máte k tomuhle ještě nějaké dotazy? Ještě mě zajímá, proč je pro vás důležité mít vlastní snippet server, když vlastně máte index server? Index server, na něm je uložený ten index a tam nejsou žádný texty, tam už jsou vlastně jenom čísla, které využívá ten model, který řadí na konci. A ten snippet server, právě tam jsou ty texty, ze kterých se tvoří to, jak vypadá ten obrázek. Já půjdu dál. A máme tady závěrečnou typovačku tady té sekce o vyhledávači. Na kolika různých URL na internetu lze dostat content? Tolerance, tady nebudu dát toleranci. Já jenom řeknu, kdo je nejblíž. Tak, schválně. Celýho internetu? Nebo český, ale seznam internetu? Můžeme to udělat i na český internet. 70%. Na kolika různých URL? Počet. Absolutní číslo. A přihlašte se, kdo tušíte. 10 miliard. Jeden tip. 70 miliard. Další tip. 260. Další tip. 150 miliard. Další tip. Nekonečně. Plus jedna. Toto je správná odpověď. Kdo si myslel, že je to nekonečno, ať se přihlásí? Tak si započítejte bod. Ještě bych o tom možná mohl jako pohovořit víc, protože bylo hodně typů. Nekonečno. Protože... ono dokonce i na jednom web serveru je možné vyvařit nekonečnou URL s obsahem. Protože, a to je takový zajímavý pohled, málo kdo se na to tak dívá z těch lidí, co vytváří ty weby. Protože když vytváříte web, tak víte, jaký stránky tam chcete mít. A my potom, když se na to díváme, co ten robot našel na tom webu, tak si říkáme, odkud to pro boha našel. A opravdu on si tam dokáže vygenerovat spousty různých URL, které vrací nějaký content, ale jako... kdyby tam byla otázka, kolik různých užitečných URL, nebo kolik různých URL na internetu lze, z kolika lze dostat užitečný content, tak to už by bylo nějakým způsobem limitovaný. Ale existuje web. Teď si nepamatuju, jak se jmenuje. A tam je kalendář. Proklikávací. Nekonečnej.
že můžete klikat dál a dál a dál a pro každý den tam máte zase další a další a další. Například. To je jeden z mnoha případů. A kalendář akcí v roce 3220. Tak, první typovačka. Tak, kdo má bod? Teda ještě jednou, prosím, tam vzadu byl jeden. Jo, super, tak to jsou body, super, tak si započítejte. Další typovací soutěž. Kolika URL robot pravidelně aktualizuje obsah? To znamená, má je v databázi a zajímá ho, v jakém jsou stavu a chodí na ně nějak pravidelně zjišťovat, co na nich je. To už je konečné číslo. Tolerance plus minus 200 milionů. Tak, máte, každý si představte nějaké číslo v hlavě. Už máte? Tak, zkusíme nějaké tipy. Kdo se přihlásí jako první? Nebojte se. Jardo. Já jsem myslel těch 10 miliard, ale jako když dáváš limit 200 milionů plus minus. Tak dobře. Tak. Předchozí číslo. Já taky. Který předchozí číslo? 70. 70 miliard, jo. Tak to je, jo, a to je nejen český internet, to je všechno, co zná, jako, co občerstvuje seznam bot. Takže co je v databázi, opravdu. Dobrá. Tak rozšířím to rozmezí, kdy to můžeme přijmout na plus minus 1 miliardu. Tak, schválně. Zkuste někdo nějaký jako ještě jiné číslo. No, takhle. Jestli si každý myslíte nějaký číslo, tak já řeknu, kolik to je, a pak se přihlásíte, kdo si to myslel. Jo? No black hat. 4,8 miliardy. Ano. Kdo se trefil do 3,8 miliardy až 5,8 miliardy? Nikdo. Tak schválně. Kdo seznam bota podcenil? Ja. Tak, dobrý. A ještě bych to chtěl upřesnit, že je to 2,4 miliard dokumentů, to znamená webových stránek, 1,9 miliardy obrázků a zbytek jsou redirecty, RSSK, sitemapy a tak dále. Můžu mít k tomu robotovi dotaz? Ano. Jak jsi říkal, že on nachází různý podivný URL, doplňuje on si sám nějaký parametr nebo zkouší nějaký URL, kým přijdou, že by mohly existovat? Ne. Takže jenom co najde někde ve zdrojáku nebo nějaký odkaz nebo cokoliv, jinak nic jiného. Hledá ve spoustě různých zdrojů, nejsou to jenom odkazy ve stránkách, ale... Třeba číslo na úřadu. Ne. Jo. My jsme několikrát řešili, že pro nějaký účely by se vyplatilo jako vlastně typnout nějaký URL a vyzkoušet ho. Ale pak jako píšou lidi, že jako mají web úplně v pořádku a jak to, že jim tam generujeme 404 na webu, že oni si je sledujou a potom tam furt chodí. Tak jako... To dělá Google podle mě. Tak, můžu dál. Ještě tady mám typovací otázku. Na kolika fyzických serverech běží databáze a výpočty robota? Tolerance plus minus 200 kusů fyzického železa. To číslo dokonce nemám ani přesně, protože to nikdo nepočítal. Tak, máte každý nějaký tip? Máte? Jo? Tak. Nejbližší číslo, ke kterému jsme se dostali, je 1300 strojů. Tak, kdo se trefil mezi 1100 a 1500? Zvedne ruku. Vynikající, započítejte si bod. Je to ve dvou datacentrech. Jmenuji se Nagano a Kokura. A na většině z těch serverů běží Hadoop, což je framework pro zpracování velkých dat. Kdo zná Hadoop? Dobrá. Tak. A teď dále, kolik dokumentů v českém jazyce je v indexu vyhledávače seznam.cz? Poslední typovací otázka.
Zase, myslete si své číslo, je to tolerance plus minus 100 milionů. Tak. Máte? Tak. Je to 700 milionů, takže kdo má mezi 600 a 800, tak se trefil. Tak, kdo má ruku nahoru? Vynikající. Tak. Dobrá. Konec kapitoly. Bude už kanonizace. Konečně to, k čemu jsem se chtěl dostat. A trošku jsme se zdrželi, tak to je trošku blbý. Doufám, že vydrží baterka a že máte dost času. Baterka mikrofonu. Tak, kontrolní otázka ke kvízu. Kdo má 5 bodů? Kdo má 4 body? Kdo má 3 body? Kdo má 2 body? Kdo má 1 bod? Super. Mám jich několik velikostí. I dámské. I pánské, i dámské. Tak. Kanonizace. Ano. Já jsem teďka... Ježiš, teď jsem vyplácel jeden slide navíc. A to je vlastně to, o čem jsem přišel povídat. A já... proč jsem vám chtěl povídat o kanonizaci? Protože teďka dokončujem a postupně nasazujem jednu část kanonizace, která bude mít zatím malý, pozorovatelný možná pouze námi, efekt. A velmi brzy bychom chtěli tuto možnost, tento efekt, pozorovat, dát možnost, abyste pozorovali tento efekt i na vašich stránkách. A proto bych vám chtěl říct, co to vlastně je kanonizace. Samozřejmě já nejsem nějak kovaný v SEO, nicméně rozumím vyhledávačům, takže můžu vám povědět o tom, co je to kanonizace z pohledu vyhledávače. A nejdřív takový obecný intro. Tak, kdo z vás nezná toho pána, co tam je? To je Lenin. Není to Lenin. Je to Dušan Janovský. Zná někdo Dušana Janovského? Tak, výborně. Tak, všimněte si, že toto je screenshot z jeho videa, které umístil na YouTube v roce 2011 a již tam mluví o kanonizaci. Proč to tam mám? Je to taková připomínka toho, že pro nás to byl velmi obtížný úkol do té kanonizace se vůbec pustit. Že víme, že to má nějaký efekt, ale je tam spousta problémů. Ale teďka, když jsem vám vlastně ještě neřekl, co to kanonizace je, tak vás tak jako napínám. Tak do toho nebudu zabíhat a pojďme do toho, co to je. Tak, za prvé, co je úkolem kanonizace? Otázka kvízová. Co je úkolem kanonizace? Hlašte se kdokoliv rovnou. Co si myslíte, že je úkolem kanonizace? Označit pro vyhledávat stránky, které jsou duplicitní. Jeden pohled, ale to... No. Z více URL, který vnací třeba podobný obsah jako jednu, která se má zobrazovat uživatelům. Ano, to je blízko. To je blíž o něco. A dokázal by to ještě někdo přiblížit blíž? Pardon, nebudu zdržovat. Já si myslím, že za tohle, kdo si myslel tohle, tak tam už bych započítal body, tak si zvedněte ruku. A řeknu, co to je, a když vám budou připadat ty body nezasloužený, tak si je zase odeberte. Kanonizace je vlastně transformace technické struktury webu do podoby, jaký vidí člověk. OK, teď jsem přečetl, co je tam napsaný. Ale co to vlastně znamená? Tak, za prvý, technická struktura webu. To je to jsou ty samotné URL, to, co vidí robot. A co je to, jaký vidí člověk, ten web? Člověk vidí ten web tak, jak se ho snažil navrhnout ten, kdo ho vytvářel. Tak, tady mám přehledný obrázek, kde v prvním řádku je to, co vidí lidé. V druhém řádku je nějaká technická podoba. V prvním sloupci je to, co je na internetu, a v druhém sloupci je to, co je uvnitř vyhledávání. Uvedu to. Na začátku je nějaký záměr. Někdo chce udělat web a řekne, jsou tam takovýhle stránky. Je tam
homepage, je tam kategorie produktů, třeba detail produktu a tak dále. Když se takovýhle web vyrobí, vznikne tam spousta různých URL adres. Například, pokud máte kategorii produktů a chcete změnit její řazení, tak pro uživatele je to v podstatě jenom kategorie produktů, OK, jinak seřazená, ale je to v podstatě pro něj jedna stránka, na který se nějakým způsobem proměnil obsah, ale je to nějaká jedna stránka. Ale už jsou to dvě URL. Seřadit takhle, seřadit jinak. Nebo seřadit třetím způsobem další URL. Ne. Takže tam je několik URL, které v podstatě jsou duplicita. Není to přesná kopie, ten obsah je trošku jiný, ale pro toho uživatele je to stejný. Dává vám to smysl? Nebo mám uvést nějaký další příklad? Nedává. Dobře. Jiný příklad. Představte si, že máte web na HTTP, přesměrujete ho na HTTPS a ten uživatel přijde na, ten člověk přijde na HTTP variantu. Co uvidí za obsah? Ten uvidí na HTTPS. A je to pro něj úplně ten stejný obsah, který je dosažitelný pod dvěma různýma adresama. Jo, to je nějaký, jakože ten, kdo tvořil ten web, tak chtěl tam mít jednu stránku, ale protože musel přecházet z HTTP na HTTPS, tak najednou tam má dvě URL. Jo? To podle mě není pravda. Ta první URL neexistuje, protože kdykoliv na ní přejdu, tak jsem přesměrovaný. Pokud na ní žádný obsah není. Ale ten uživatel se dostane na stejný obsah. No, jasně. Pro toho člověka je to stejný. Já když mu vydám ve vyhledávači, například vydáme vyhledávači HTTP variantu, on na ní klikne, dostane stejný obsah, jako kdybych mu vydal HTTPS variantu. Pokud to není přesměrovaný. Ne, pokud to je přesměrovaný. Ne. A jako v obou případech. Nedostává. Protože ano, říkáš správně, že na přesměrování žádný obsah není. Není, no. Ale přesměrování funguje tak, pro uživatele, funguje tak, že on když přijde na tu stránku, nějaký obsah se mu zobrazí. Můžete si to vyzkoušet, můžete si to, ano, na jiný URL, ale on zadal jednu a pro něj je ten obsah na tý, kterou zadával. No jasně, ale to jenom tím, že... A to je, pozor. Ano. Týká se to běžných lidí, netýká se to těch, kteří dělají vyhledávače nebo SEO. Tak druhá otázka, teda po druhé, dává vám to smysl? Dává, ono to má totiž, ono to má totiž důsledky. Zajímavý. Tak, pokročím dál a k tomuhle se budeme dostávat ještě několikrát, takže se o tom můžeme pohádat ještě několikrát v průběhu přednášky. Tak, v databázi robota je to, co je reálně na internetu, všechny ty URL, které jsou k nalezení na internetu, jsou v databázi robota. To znamená, že tam je nějaká technická podoba toho webu. A kanonizace, ono to není moc dobře vidět, ale ta šipka je červená, se znamená v těch barvách. Ono i ty nadpisy červený. No. Já myslím, že nevidí. Možná prvnou tady? Nechme toho. A vlastně proces kanonizace je snažit se překlopit to z té technické podoby do té podoby, jak to vidí ten uživatel. Když vynechám kontroverzní přesměrování, může to být třeba ten parametr, který nemění obsah. Nějak jako zhruba. Pokud máte ve výpisu položek dva produkty a seřadíte je tak nebo tak, tak pro uživatele je to úplně jedno. Vidí v podstatě stejnou stránku a to se dá taky jako říct. Je to pro něj jedna stránka. Tak. A to je ta kanonická podoba. Této kanonické podoby se snaží to dostat robot. Kanonická podoba webu. Co to je vlastně ta podoba? V jaké je to podobě? Můžeme si to zatím představit jako zhluk URL, který technicky reprezentují jednu tu stránku pro uživatele. Kanonická množina. Kanonická množina je webová stránka z pohledu člověka. Říká se Seznambot. Tak. Dává tohle tvrzení smysl? Komu ho nedává, tak se prosím přihlašte, to ještě to. Pavle? V pořádku. Ne. Tak. A teď?
konec této podčásti. Jaké kanonizace seznam bod rozlišuje? Tak to je opět mírně zavádějící slide, ale za první normalizace URL. Ten bodík ukazuje, jak moc je to hotový u nás. To je seznam hotový. Kanonizace stejného obsahu, kanonizace rozdílného obsahu. Původně jsem chtěl tam mít víc plných bodíků, tak jsem tam dal ještě kanonizaci obrázků. Tu máme úplně hotovou, už 2 roky. Ale nechtěl jsem tam zabíhat, tak jsou jenom takhle, takový semafor. Tak, to je. A to, o čem chci nejvíc povídat, je ta vyplněná půlka v tom prostředním řádku. Tak k tomu se dostaneme brzy, již brzy, ale postupně. Nejdřív normalizace URL. Připomenutí, to už jsme měli na začátku. Je to transformace URL bez ztráty informace nějaká pro ten web server a za účelem sloučení technicky stejných URL. Vlastně. Ano. Netřeba dál. Je potřeba to dál rozvádět? Vynikající? Tak. Konec kapitoly. Zopakování. Pojďme dál. Teď budeme povídat o kanonizaci stejného obsahu. A to je to, jako to nejzajímavější, o čem chci teďka mluvit. A začneme tady, co je to stejný obsah. Stejný obsah mají všechny URL, přes které se dostanou na stejnou stránku, říká běžný člověk. To je to, co jsem se snažil ukázat na tom obrázku se 4 políčkama a mřížkou, že no, takže tohle je z toho, z čeho vycházíme. Stejná stránka, pozor, stejná stránka je z pohledu toho uživatele, z pohledu toho běžného člověka. Jo? Kontrolní otázka. Je mobilní verze a desktopová verze stejná stránka? Z pohledu toho uživatele? Ano. Jsou na stejné třeba URL, jakože takový ten mobilní verze. Uživatel URL nevidí. Řekněme, že uživatel URL nevidí, nekouká na ní. Tak pro něj to je jiná. Pokud reaguje třeba ten bot a podle velikosti displeje vrátí různé data, tak třeba nebude. Ano, pokud ta stránka na mobilu vrací jiný obsah, než ta stránka na desktopu, jakože je tam méně reklam a tak dále, je tam méně souvisejících článků a tak. V takovém případě je to stejná stránka z pohledu uživatele? A já tvrdím, že ano. Já tvrdím, že ano, protože když jdu na homepage seznamu, tak mě nezajímá na mobilu, jak vypadá, nebo na desktopu, jak vypadá. Zajímá mě, že jsem na homepage seznamu a mám tam všechno, co je na homepage seznamu. Například. Pokud jdu na detail produktu, tak vidím na desktopu něco jiného, no, nevím, na zboží třeba. Vidím na desktopu něco jiného než na mobilu, ale stejně pro toho uživatele je to stejná stránka. Je to detail toho samého produktu. Uživatele. Běžného člověka. Co taková funkce nějakého ostatního vydávače, která říká, že stejný obsah je na více URL, více, když řeknu, více optimalizovaných URL. Typicky toto je mobil, pro mobilní rozlišení URL, toto je pro PC a tak dále. Myslíš, ptáš se na to, jak to vidí, jak to vidí běžný člověk? Já teďka mluvím o to, jak to vidí běžný člověk. Tak, je to pro běžného člověka stejná stránka? Já jsem byla pro robota. Jo, pro robota. Hm. No, pro, takové ty berličky, že na stránce pro PC bude odkaz na mobil a více. To jsou detaily, ty můžeme když tak probrat potom, že to bych asi nechtěl teďka to takhle rozvětvovat. No, tak. Jo, ještě, co bych podpořil, jako mobilní stránka a desktopová stránka, jestli jsou stejný pro toho uživatele. Myslíte, že kdyby nebyly pro toho běžného člověka stejný, že by Google dělal mobile first index? Kdyby byly pro toho člověka běžného stejný, tak ho může udělat. A když jsou pro běžného člověka různý, tak by tam asi měl dát obě, ne? Tam jde spíš o to prioritu, ne?
jinak. Jakože na mobilu můžu mít jinčí ze stejného dotazu chtít jinčí odpověď. Když se zeptám Národní divadlo na PC, tak chci něco. Když se Národní divadlo na mobilu, tak chci adresu nebo nějaký třeba směr. To určitě, ale to je trošku něco jiného, bych řekl. Dává to smysl? Nebo ještě máte k tomu nějaký dotazy? Tohle je takový jako téma, který... Já si myslím, co znamená stejná stránka. Jak moc stejná? To, jak moc stejná? To je právě to, co teďka jsem se snažil na příkladech ukázat. Co je pro toho běžného člověka stejný? Že mobilní verze desktopové stránky, nebo desktopová verze mobilní stránky, nevím, co je teďka primární, jak pro koho, tak jsou stejná stránka? Já si myslím, že ano. Pro běžného člověka. A samozřejmě záleží, jak která, jo? Jak která. Nedá se to aplikovat paušálně. Na internetu, kde jsou miliardy stránek, nejde nic aplikovat paušálně. Protože pokud je tam jenom maličkatý procento věcí, co můžou být jinak, tak budou jinak. 100% se to objeví. Tak. Ano, stejná stránka z pohledu běžného člověka. Tady si myslím, že teda tady vnímám, že se mi to nepodařilo definovat úplně jako neprůstřelně, ale myslím si, že všichni máte nějakou představu, co jsem tím chtěl říct. Že když se ten člověk podívá na jednu stránku, na druhou stránku, jsem na stejné stránce. Tak. A bavíme se o kanonizaci stejný obsahu. Tak. A teď, jaký je rozdíl mezi kanonizací a normalizací? V levém dolním růžku je kontrolní otázka, takže to je věc, kterou byste měli znát z této přednášky. Tak, jaký je mezi tím rozdíl? Kdo tuší, přihlašte se rovnou. Tak, dobrý, tak. Kdo tam vidí rozdíl mezi kanonizací a normalizací? Super. A dokázal byste říct, jaký rozdíl? Normalizace konkrétní adresy mi přijde jako definice, jaký tvar by měla být. A kanonizace spíš definuje jako rozsah toho webu v podobě struktury. Nebo různých kategorií. Ano, to je jeden pohled, ale když se na to podíváme z pohledu toho, o kterým jsem teďka dost mluvil. Normalizace je technická věc. A kanonizace je ten snaha o pohled běžného člověka. Ano, to je v podstatě přesně ono. Já to tady nějak tady mám, že kanonizace i normalizace zhlukují URL a normalizace zhlukuje technicky stejný URL a kanonizace se snaží spojit lidsky stejné stránky. A kdo byste si zapsali bod za tohle? Ale ty tvrzení vzadu nebylo špatně, akorát možná byla špatně položená otázka, ale tak. Body přiděluju já, tak umlám se. Tak, jo, lidsky stejná stránka, tady to mám ještě jednou. Například přesměrování a jeho cíl, no, tak o tom už jsme se bavili. Tak, další kvízová otázka. Ve kterých bublinkách se odehrává kanonizace stejného obsahu? Jedná se, jestli to nevidíte, o graf vyhledávače. Vyhledávání přirozených výsledků. Tak, schválně. Každý si vyberte nějaký bublinky, ve kterých se může odehrávat. Máte? Mám ještě počkat? Tak, dobrá. Tak, kdo má jeden, řekněte, v kterých bublinkách? Indexeru ne. Data processing, vynikající, přesně tak. A proč? Protože úkolem toho web crawlera, toho robota, je předložit ten internet už v té podobě, jak by se v něm mělo dát hledat, tomu hledání. Hledání už jako sice připravuje ty data, které dostane k tomu, aby se v nich dalo hledat, ale potřebuje už dostat předzpracovaný. Myslím, že už jsem to, tak nějak jako říkal, ale jestli ne, tak to říkám aspoň teď. Je to jasný? Tak, a teď otázka, může mít kanonizace vliv na crawl budget? Odpověď ano, ne. Tak, kdo si myslí, že ano? Ruku nahoru. A
A kdo si myslí, že ne? Ruku nahoru. Tak. A správná odpověď je... Může. Ano. Tak. A to je takový jeden podbod tady té kanonizaci stejného obsahu. To vlastně to, o čem tady celou dobu teďka mluvím, o tom stejného obsahu. A tady bych rád vysvětlil to, co vlastně my teďka nasazujeme a co budeme dál dělat. Že v momentě, kdy stránky vůbec kanonizujete, tak znova, v momentě, kdy stránky kanonizujete, například ty přesměrování, jak jsem říkal, a tak dále, do jedné množiny, tak víte, že na jakoukoliv URL přijdete v té množině, nebo pošlete toho člověka v té skupině těch skanonizovaných stránek, tak on nakonec dostane stejný obsah. No, a pokud to platí na celém webu, například když přesměruju z HTTP na HTTPS 1:1, tak si dokážu z těch zdrojových stránek na HTTP vyvařit, jak asi bude vypadat ta stránka na... Ne, kam asi bude přesměrovávat. To znamená, že nemusím na ní chodit. Takže tím ušetřím, kterou složku crawl budgetu. Máme dvě, crawl rate a crawl demand. Kterou ušetřím? Vykřikněte. Demand. Správně, crawl demand. Crawl demand, protože předtím jsem si myslel, že musím chodit i na HTTP varianty a teď už nemusím. To znamená, že to, co potřebuju občerstvovat na tom webu, tak to se snížilo. Jo? Jo, já to tam mám napsaný. Já to naštěstí nevidím. Tak, jo. Dobře jste zeptal. Tak, a vlastně, pokud máme nějaký takovýhle pravidla, například u hashbanku to jde taky dělat, pokud... Tak, otázka. Kdo ví, co je hashbank? Meta hashbank, říká to někomu něco? Hashbank je technologie. Jak obejít to, když máte stránku generovanou JavaScriptem, tak když tam přijde robot, který JavaScript neumí, tak nedostane žádný obsah. Je to, býval to standard od Google, že když tam přidáte meta tag, meta fragment vykřičník, tak to znamená, že ten robot má jít na nějakou jinou stránku. A ta stránka má URL stejnou jako ta původní stránka, akorát za ní přidá parametr escape fragment. Existuje ještě jiná varianta hashbangu, in URL hashbang, ale o tom teďka nechci mluvit. Co to způsobuje na tom webu? Počet URL, na kterých předtím byl obsah, se vám nafoukne na dvojnásobek. Nicméně dokážete předvídat, na kterých stránkách bude content, ten obsah, a na které stránky vlastně přesměrovávají toho robota jinam. A víte kam. To znamená, že pokud tohle pravidlo si zavedete, tak vám stačí chodit jenom na ty cílové stránky. Ano. A co když se to změní? Ano. Tamhle je ten druhý bod, že stačí ověřit malý sample URL, jestli to platí. Tak to je potřeba dělat pokaždý. Že pokaždý potřebuju ověřit nějaký malý vzorek stránek, o kterých si myslím, na které mám nastavené pravidlo, že se přesměrovávají jinam. Tak ty stačí ověřit, jestli opravdu se tam přesměrovávají. A pak řeknu, pravidlo platí a na ostatní chodit nemusím. Odpověděl se? Jo. Pokud se to pravidlo změní, že tam nepřesměrovávají, tak vlastně nevíme, co na těch URL je. A musíme je všechny znova prokrolovat. To znamená, že pravidlo padá, nešetříme nic. Tak. Příklad. Kanonizace URL. Skoro okolností na zboží.cz. Je to jenom v testu. Všechno v testu. Jo, ne, že bychom tady dávali nějakou výhodu zboží nebo něco. Tak, tady mám 4 URL a všechny spadnou do stejné kanonické množiny. A snažil jsem se vytučnit. No. Ale to třeba zboží.cz nechce. To je příklad na testu. Jo, berte to jenom jako hypotetický příklad. A vytučněné části těch URL se liší, jo, takže ty, co nejsou vytučněné, jsou stejný.
Takže vidíte tam rozdíl http, https, pak je tam www bez www, pak je tam parametr, který bychom chtěli vyignorovat v testu. Řazení rovná od nejlevnějšího například, takže parametr řazení. A pak je tam ten escape fragment parametr, který tam přikládá hashbank. Tak, a co z toho teď? Vlastně máme tyto čtyři URL, které máme v jedné množině. A robot vlastně v tomto případě mu stačí, když bude aktualizovat jenom číslo 4, protože tam je ten jediný obsah, který ho zajímá. Jo, číslo 4, to je ta s tím escape fragment z www. A https. A ve výsledcích si vybere tu nejhezčí, kterou vlastně může zobrazit uživateli, protože uživatel se dostane na všech těch URL, se dostane na stejný obsah. Takže on si vybere tu, která je nejhezčí, což je https www bez escape fragment, bez parametru. A zobrazí číslo 2. Tak. A jak jsem ukazoval, že je v této části je tam takovýto kolečko, který je přeškrtnutý na půl, že půlku máme hotovou a druhou půlku ne. Tak tu první půlku máme hotovou, že robot bude aktualizovat jen číslo 4 a ve výsledcích se zobrazí jen číslo 2. Ještě není z kanonické množiny, tak to je jako věc, kterou ještě doděláme. Ale nemějte obavy, zatím to dělá všechno, co to dělalo předtím, pouze to na některé URL nechodí, protože vidí, co na nich je. Tak. Můžu se zeptat k tomu? A teď přece kanonizace poprvé, to je už strašně dlouho. Klasicko. Jaký je rozdíl v tom, co se děje teď, nebo co se bude dít teď, a v tom, co se dělo předtím? Kanonizaci, co ti myslíš? Myslíš kanonický link? Jo, ano, přesně tak. Kanonický link. Je otázka. Vědí všichni, co je kanonický link? Kdo ví? Zvedne ruku. Kdo to potřebuje vědět? Komu to mám říct? Kanonický link je element, který se dá vložit do HTML, link rel canonical, a v něm se dá určit, jaká je kanonická podoba stránky. A což v podstatě znamená, že pokud máte nasazené kanonické linky na tomto náhodně vybraném web serveru, tak ze všech těchto stránek všechny tyto stránky by měly mít ve svém kódu napsáno link rel canonical https www.zboží.cz. Ta dvojka. A když nebudou, co se stane? Jako předtím, než je hotový, jako co se dělo předtím, než je tohle hotový, no, anebo... Je zajímavé, tohle to teďka budete dělat jako automaticky. K tomu se dostanu. A předtím to muselo být označený? Ano, a zároveň... Ne. To... Zároveň to nešetřilo crawl demand, protože tam nebylo žádný pravidlo pro nás. Pro nás to bylo link rel canonical, jak to funguje teď v seznamu, to všichni... To můžete, to možná už jste asi slyšeli, link rel canonical je pro nás něco jako přesměrování, akorát je potřeba to ověřit, že potřebujeme, aby ta stránka jedna a druhá byly si nějakým způsobem podobný. Tak to dělá i Google, prostě porovná zdroj a cíl, link rel canonical a řekne, má to být stejná stránka? Jo, má, tak dobrý. Ono dost často se v tom dělají chyby. Například někdo kanonizuje všechny svoje stránky na homepage. Což když bychom to vzali za bernou minci, tak bude mít v hledání jenom homepage, což není správně. Pokud teda všechny ty stránky, s kterými se dělal, tak je jako chce zahodit v hledání. Tak. Odpověděl jsem ti? No, jako ne každý web má konzultanta. No, jestli to chápu dobře, tak teďka spoustu věcí dokážete určovat sami. Je to ve zjednodušení pravda? Bude to pravda. Co? Bude to pravda. Jo. Ale link rel canonical je jenom nějaký způsob, jak nám webmaster může říct, že dvě stránky spolu souvisí. Že by měly být ta stejná pro uživatele. Aha. Například redirect je jiný způsob, jak to říct. Yes. Nebo... No, to asi všechno. Tak, jdu dál. A teď, jaký tohle mělo efekt? Pravidlová kanonizace má významný efekt, to jsem si dal dokonce do titulku. Tak, na zboží.cz v testu, to je to, co jsem ukazoval, ten náhodný web server, to ušetří 80% crawl demand. Kde se tam vezme těch 80%?
A nastavíte HTTP/HTTPS, tím se zbavíte 50 půlky. Nastavíte hashbang, tím se zbavíte půlky z té půlky. A pak tam máte ten ignorovaný parametr, který se aplikuje jenom někde podle toho, co je nasosáno. Tak tím se dostaneme takhle ještě to. To znamená, že vlastně, když si představíte ty dva sloupečky, co jsem tam měl, tak pokud to vůbec není teďka vazba na realitu, ale pokud si představíte, že crawl demand předtím byl tak vysoký a sníží se na pětinu, tak bude mnohem jednodušší pro toho robota všechny stránky, na kterých opravdu něco je, obejít a založit. Takže častější refresh a větší zastoupení dokumentů v databázi. A na většině velkých webů se dají najít takový pravidla, který by se dali nastavit a snížit ten crawl demand. A takový ty obecný pravidla, jako www, se do této doby jako nefungovaly? Www bez www, ano, to je v normalizaci. Lomítko bez lomítka. To je taky v normalizaci. Já. To jsem možná říkal. A HTTP/HTTPS není v normalizaci, a to z toho důvodu, že dříve na tom dost často byl úplně jiný obsah než teď. Teď je to skoro nepředstavitelný, že by na HTTP/HTTPS byl jiný obsah. Ale dřív to bylo naprosto běžný, že na HTTPS se dávaly jenom věci za přihlášením a takovýhle. UTM parametry jsou typická normalizační úloha nebo kanonizační? Teda spíš parametry. No, ono se trošku stírá. Kanonizace jako taková většinou má platnost v rámci toho webu. No, že co nastavíš na jednom webu, na jiném nemusí fungovat. Zrovna UTM parametry můžou fungovat na všech webech a nemusí. A u nás je to teďka nastavený tak nějak jako na půl, že to je sice kanonizace, ale je to nastavený globálně a fígl v tom, proč použít v některých věcech kanonizaci a v některých normalizaci z pohledu robota je, že pro dvě URL, které jsou různé, ale normalizací přijdou, jsou stejný, když je znormalizujete, tak pro ně můžeme mít jenom jeden obsah v databázi, to je implementace. Optimalizace. Ale pokud se sloučí pomocí kanonizace, tak pro každou z nich zvlášť můžeme mít obsah. Je takové oblíbené, co obsahová entita ve stylu třeba stránkování nějakého obsahu, moje oblíbené. Vynikající otázka, k tomu se dostaneme. A jestli třeba budete podporovat i Rel Next pre... K tomu se dostaneme. Tak, tady. Tohle, zakončím tu kanonizaci stejného obsahu. Za prvý, indexace podle kanonických množin, to je to, abychom tam sloučili signály z těch, co zhlukneme dohromady. Teď to děláme trošku nešikovně, ale taky to děláme. A zaindexovali to nejhezčí URL, aby to bylo podle kanonických množin. To je taková technikalita. Pravidlová kanonizace do seznam webmastera, to bychom chtěli tam dodat. A co to konkrétně znamená, že tam budou ty pravidla, které pro daný web určujete jako... Jestli tam budeš moc určit svoje. Z nějakých předvybraných, jako třeba tenhle parametry ignorovat a tak dále. A pak je tam automatická detekce kanonizačních pravidel, teda to s tím taky souvisí, a ad hoc kanonizace stejného obsahu, o tom ještě pohovořím. Ještě mám takový disclaimer, malý disclaimer. Když mluvím o tom, co bude, co chceme udělat, tak je to v plánu, je to naplánované. Máme dokonce i nějaký odhady náročnosti časový, ale znáte to. Plány jsou o to, aby se měnily, a odhady jsou jenom odhady, takže taky nemusí úplně vidět. Takže nebudu slibovat, kdy přesně to bude, ale plánujeme to udělat. Brzy. Tak. Ad hoc kanonizace stejného obsahu. A například máte článek na Novinkách a potřebujete změnit titulek. Změníte titulek, který je zároveň uvedený v URL, a původní stránku přesměrujete na novou. Tomu říkám ad hoc redirect. Nebo ten druhý bod asi nebudu rozpitvávat. Tak a teď je zajímavá otázka. Je jasný, čemu říkám ad hoc kanonizace? Že to není pravidlový, ale že to není platný pro celý web, ale že to je platný pro danou URL. Jo? A teď, například přesměrování jsem uvedl, tak
Myslíte, že existují, že všechny přesměrování jsou kanonizující? Abych vám asi neměl versus. Takže jsou asi nějaký kanonizující a nekanonizující. Který myslíte přesměrování, že by mohly být nekanonizující? Ty, který nevedou na stejný nebo podobné, hodně podobný obsah. To přesměrování je těžký. Že vlastně tam máš jenom jeden obsah, akorát pro něj máš dvě udol a jedna má o jeden hod na míst. Ne, pardon, nebudu napínat. Je to například, teď o tom uvažujeme tak, že když máte přesměrování mezi dvěma různými weby, například když máte web, jako L2 doménami třeba, máte web a všechny vaše odchozí odkazy vedou přes redirect. Znamená to, že ta stránka z toho vašeho webu patří do stejné množiny jako ta stránka na tom cílovém webu? To je totiž důležitá věc, kterou jsem zapomněl říct na začátku. Co vnímáme jako tu kanonickou množinu, že uživatel dostane stejný obsah, jedna věc. A druhá věc je, že to webmaster tak chtěl. Ono to vyplývá totiž z toho obrázku těch 4 boxíků, co jsem tam měl, z toho křížku. Že vlastně my se snažíme vyvařit z toho, co je opravdu na internetu, to, co webmaster chtěl udělat. A pokud někdo jiný mu přesměrovává obsah na tu jeho stránku, tak to nebereme. To znamená, že zatím pracujeme s tím, že redirect mezi dvěma weby, pokud to není nějaký systematický, nebereme jako kanonizující. Pokud je to, že celý jeden web přesměruješ na novou doménu, tak to patří k sobě. Ale jinak ne. Kanonický odkaz mezi různýma doménama. Kdy já říkám, že vzal jsem si obsah od někoho a ten obsah je tam, ale já ho na své doméně mám účet. Dobrá otázka. Ale už je to asi hluboko, to můžeme probrat když tak potom, že to už bych nechtěl zabíhat teďka. To už je druhá, že jo, kterou jsem chtěl. Pamatujete si to? Ne, nebo možná? Já se zapíšu. Dobře. Tak, tady máme teda uzávěr tadyhle části kanonizace stejného obsahu. To je to, čím jsem se chtěl pochlubit, tak doufám, že to vyznělo, že těch 80% červených bylo červených tentokrát. No. Že to bylo ono. Pak, kanonizace rozdílného obsahu. Můžu se tam toho ještě jedině zeptat? No, ano. Znamená to, že všechny URL, které jsou v té jedné kanonické množině, předávají signály hodnocení té jedné, která se reálně zobrazuje? Dá se na to dívat tak, že tak, jak to vidí ten člověk běžný na tom internetu, že ta stránka je jedna. To znamená, že ty signály jsou pro všechny ty stránky v té kanonické množině stejný. A to znamená, že pokud mají různý zpětný odkazy, tak je to, jako by ty odkazy vedly přímo na tu kanonickou množinu. Například. To znamená... Takže ano. Ano, jo. Akorát jsem to chtěl říct jako v kontextu. Tak. A kanonizace rozdílného obsahu, to už pomalu končím, takže... takže co jsme probrali? Normalizaci, to bylo jasný. Kanonizaci stejného obsahu, to znamená, že když člověk přijde na tu stránku, tak tam vidí stejný obsah. A teď kanonizace různého obsahu, co to znamená? Je to přesně tady. Tady například. Co vidíte? Tak, schválně. Někdo, co vidíš? Levo. Detail co to je? Stránky na ČSFD. Film. Detail filmu. Super. Jo. Tak. A dole je teda stránkování nějaký. A teď pozor. Zajímavá věc. Děkuju. Nahral. On to totiž není detail filmu na ČSFD, ale je to detail filmu na ČSFD se zakliknutým záložkou komentáře. A já tvrdím, že pro běžného člověka je to stejná stránka. Ale různý obsah. Ale pro běžného člověka je to stejná stránka. Jseš na stránce detail filmu na ČSFD a překlikáváš si tam záložky. Je to už nějaká aplikace, ale kliká si jednotlivý záložky. Tak, no povídej. Jak to má velký jako s tím
mám velký problém s tím mindsetem. Protože mi přijde, že když hledám content, který je v tom komentáři na té 14. stránce, tak já chci nejspíš ten komentář na té 14. stránce. Chápu, že je to jako, že k dotazům... Já, ale to počkej, ty tady předjímáš, že řeknu něco, co neřeknu. Já jsem z toho pochopil, že to takhle jako máš. To je právě rozdíl. Kanonizace rozdílného obsahu se liší od kanonizace stejného obsahu v tom, že si potřebuju udržet všechen obsah těch URL, který tam jsou, takovýmhle způsobem zluknutý. No? Že potřebuju obsah všech těch záložek a když je tam stránkování, tak potřebuju obsah všech těch stránek. Samozřejmě jsou případy, kdy chci vydat vždycky první, například výpis kategorie. Někdo hledá kategorii, chci vydat na výpis kategorie první stránku, ne třetí. Ačkoliv je to stejná kategorie. Když je to diskuze, chci vydat tu stránku, na který je to, co ten člověk hledal v té diskuzi. Jo? Ale potřebuju na to mít. Potřebuju na to vědět, že ty stránky patří dohromady a mají nějaký význam. Má to nějakou semantiku. Například, že to jsou záložky a když člověk tam přijde jako základ, prostě když zadáte tenhle film na ČSFD, tak dostanete záložku přehled. Takže to je ta první, na kterou si posílat. Když někdo zadá tenhle film videa, ČSFD, můžu dát rovnou záložku videa, například. Ale potřebuji vědět, že to patří dohromady. Za prvý to sbírá ranky dohromady, v takovém případě, a za druhý vím, že to souvisí. Povídej. Bych řekl, že tady jsou trochu nešťastné záložky, protože záložky by šly říct, že jsou jakože klasické záložky, kdy ten obsah je už na té stránce a tady se, když řeknu, mění. Proto třeba Google dělá to, že když bych zadal třeba Lego příběh videa, tak se dostanu na stránek videa a nemůžu skončit na stránce přehled. Protože tady jinčí obsah, tam toho obsahu je tak moc, že si zaslouží mít vlastní URL a mít vlastní kanonický obsah, nebo kanonickou URL. Ano. Tohle je totiž jiný případ. Tadle, když zhluknu URL s různým obsahem do jedné kanonické množiny, tak nemám jednoho správného reprezentanta. Můžu vydat různýho reprezentanta podle toho, jaký je dotaz. To znamená, že potřebuji zaindexovat víc reprezentantů z té kanonické množiny. Příklad. A za CZ. Bohužel je to tak malý, že to nepřečtete. Možná naštěstí, protože je tam trošku chyba. Ale levá stránka a ta vlevo dole a ta vpravo nahoře se liší jenom tím, že ta vlevo dole je česky a vpravo nahoře je anglicky. Je to stejný obsah pro uživatele? Je to stejná stránka pro uživatele? Já tvrdím, že ano. A pokud hledá česky, tak mu vydám tu českou, pokud hledá anglicky, tak tu anglickou. Nikdy mu nevydám obě zároveň. A to je pak jako překrývání těchto množin. Jakože... Jsou ve stejné množině s různým obsahem. A můžu do hledání dát obě varianty s tím, že řeknu, ty patří do jedné množiny a vyber hledání, vyber tu správnou, toho správného reprezentanta, který ukážeš ty. Použití je víc. Ano, použití je víc. Do tohohle může spadat i mobilní verze, o které jsme se bavili, že patří do předchozího případu, tak může spadat i do tohoto. Ale proč byste pak dělali mobile first index, když dokážete vydat na desktopu desktopovou verzi a na mobilní zařízení mobilní verzi? No. Tak. Asi to tak Google nedělá totiž. Prosím? Jak pro koho? Ano, říkám, jak pro koho? Seznam.cz má návštěvníků z mobilu 30%. Vyhledávání. To je podle mě stejný jako v České republice, možná trošku ví. Nebo bylo to nějak jako teď na jaře, takže roste to, ale jako tak nějak to bylo. 31. Tak. Tohle je taková
Už jen, že je to hodinu a půl, to je dlouhý. Tohle je takový teaser do budoucna, co bychom chtěli dělat a jak bych chtěl, abyste o tom přemýšleli, co to je vlastně kanonizace a co to je kanonická množina a že to vlastně není jenom to technické zhluknutí strany dohromady podle něčeho, ale že to je web z pohledu člověka. Tak. A pak už mám jenom poznámky na závěr. Povídej. Mě zajímá, proč u toho různokontentové kanonizace, třeba u těch jazyků, se nechcete spolehnout na... Nebo proč to chcete dělat sami? Proč prostě jako neřeknete, že pravidlo je hreflank třeba a neskanonizujete to podle toho? Může být. Já jsem neřekl, podle čeho to budeme dělat. Tomu rozumím, ale vlastně to vypadá, že to budete chtít stejně dělat sami. My to není tak, že bychom si všechno, nebo že by ten robot si chtěl všechno jako najít sám. Když tam máš nějakou informaci o tom, jak by to mělo být, tak ty to jenom ověříš, třeba jestli to sedí. Jo? A zatím teda platí, dá se potvrdit, že Hefang se známe podporuje? Nechci kecat, nevím teď. Myslím, že ne. Primárně českou databázi, je to jedno. Není to úplně jedno. Poznat se jiný jazyk. Já jsem pracoval s webem, který má českou a slovenskou verzi a na český dotaz to vracelo slovenskou verzi. Může se stát, není to dokonalé. Ani ten web nebyl dokonalý. Tak, co máte ještě ke kanonizaci? Já už skoro nic. Já mám dotaz, když mám web a tam je kategorie a mám jakoby, že víc stránek, mám třeba popisek kategorie a pak mám výpis, dejme tomu, o příspěvku, tak normálně bych to dělal tak, že bych tam dal, že canonical next a prev, ale teďka bojuju s tím, že ještě pod ty příspěvky jsou komentáře a v těch bych taky chtěl listovat, takže teďka nevím, jak bych to měl spojit dohromady, aby next a prev jakoby zároveň fungoval i s těma příspěvkama i s komentářima. Jo. Tak já můžu říct, že to možná z toho nevyplynulo. To poslední, co jsem říkal, bylo, že to chceme dělat v budoucnu. Takže seznam, link, rel, pref a next teď nepodporuje. Takže v tom vám neporadím. Dobře, a co teda seznam doporučuje jako ideální metodu pro stránkování pro webmaster, tak aby to seznam není pochopil? Takový doporučení nemám. Ono záleží asi od situace, si myslím. Takže tam jsou dvě základní jako skupiny. Jedna, stránkování na e-shopu, kde v zásadě ty stránky z pohledu vyhledávače, nebo ta první je pro nás hodně důležitá, ty ostatní téměř nedůležité, ale pak jsou třeba to CSFD a podobně. Jsou komentáře, a kde to naopak je hodně důležitý. Právě. A tak, no. Právě. A to je to, že jako neexistuje jako univerzální pravidlo, jak to říct. Je to vždycky jako per web. A jak jsem říkal, já nerozumím SEO, tak v tomhle asi nemůžu úplně poradit, protože některých věcí, když uděláte nějakou změnu na webu, tak nemám velkou zkušenost s tím, jak se to projeví v pořadí výsledků, například. To znamená, že to jsem jinými slovy řekl, že já moc nerozumím SEO. Já rozumím tomu, jak vypadá internet a jak funguje vyhledávač.